Připravený? Ne. A to musí být. Ne. Ještě. Thank you.
Doufám, že nám to trošku aspoň líbilo. A chtěli jsme dělali, co dělali s panem učitelem, jak jsme tam dělali něco. Já s panem učitelem, tak třeba tam se dělali to bylo všichni. Ale za mě máte to kolu, protože jste byli úplně perfektní. Jo? Takže, zase se vám někdy. Ahoj. Ahoj. A hlavně, že pojmujte, hejvejte, ještě se tam fotbalistí, je tady fotbalista. Výborně. Je tady někdo, kdo ještě dělá jiný sport? Řekněte. Já nikdy hraju basket. Basket. Já nikdy hraju hokej. A co hraješ? Hokej. Já jezdím na motorce. No, jste, to prosím je zaujímavý. Já chodím běhat. No, už tady mám atleta. Florbal se zapomněl, florbal, taky tady hraje, to tady má to pana trenéra, myslím, ne? Začne, tak se. A ještě jedno tři. Já budu na jaře, protože mi taťka bude se zemstvím udělat motorku, no tak až budu, no tak bude jezdit až na jaře. Já vás pamatuju. Na naší školce. Na hasič. Na hasič, jo, jak máte. Na kole, nebo ne? Taky hasička. Já jsem byl občas hasič, ale kvůli jednou pokoji jsem přestal chodit. No, určitě.